That one I'll bite. That one I'll bite, Jill. Jill. Tak první část soutěže splněná a máme tady hammer box. Pojď až nahoru. Tak jelikož Lukáš je to jedním z těch závodníků, kteří nám vyplnili náš úvodní dotazník, tak vám o něm můžeme říct pár slov. Za největší úspěch v rámci šumavské ligy považuje účast v dalším ročníku, což předpokládáme, že je ten dnešní. Jaká disciplína je pro něj nejhorší a nejlepší? Všechno je super, ale nesmí být hodně. Pojď zaber, pojď! Žijo! Nevono, pojď! Něco o sobě prohlásil, nějakou oblíbenou hlášku nebo moto, je prostě bez právníka nám nechtěl vůbec nic říct. A kdybychom chtěli něco vidět, tak hláška moto hýhá. No. A jelikož je to taky zkušený závodník, tak jsme se ho zeptali, co říká na minulé ročníky šumavského hlasiče, konkrétně tady v Plánici. Pojď, bariéra, tvoje! Co bychom do příštích let mohli zlepšit, nebo co se závodníkům líbí. A Lukáš řekl, nepřestávat nikdo, vždycky je to zlepšovat, ale my se doladíme. Nebo no, pojď! My ladíme celkem úspěšně, bych řekla. Pojď za kužel! A zaber, ale! To má na sobě každý závodník, je to čtvrtý zásahový oblek, takže chlapům je prostě opravdu neplná. Proudí kužel, bez dotyku kužele pokračuje dál. Zaber, pojď! Jej, pojď dvojí kroky, dělej! Pojď, už tam budeš, pojď! Zaber! Ne ono. A pojď na ní. Pojď dělej, je tvoje. A pojď už. Ne ono. Koleno. 130 kg pneumatika, pojď na mě. Pojď dělej, pojď. A kolenem myslím. A pojď ještě, pojď zaber! Dělej, je to tvoje, pojď! Dělej, pojď! Tak pojď ještě jednou. Tak pojď zaber, ještě jednou to přivádí a pokračuje. Pojď, to je ono! Popoběhni ale u toho! Ne ono, pojď! Opravdu ta náročnost té tratě je postavená tak, aby si závodník musel dokonale rozložit ty síly, aby vůbec celou tu disciplínu mohl absolvovat až do konce. Ne ono, motej! Dejkej! Dejkej! To je dobrý. Pokud chceš udělat nějaký detail, řekni, pustíme tě tam, zase odejdeš. Bez pozbuzování. Budeme dělat žádný. Já už detail mám, to je v pohodě. Pojď! To je ono! První hadice je bezpečně uklízená, tak pojďme na tu druhou. To je ono, motej furt! Zaber!
Pojď, pojď, motej, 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 zrychli to! Šup, šup, šup! Pojď, pojď, kajistry! To je ono, dřího, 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 pojď! Pojď, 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 pojď!